My vás tady vítáme u našeho dalšího Dojeta News, ve kterém se podíváme na závod Paříž-Nice, etapový závod, který právě skončil ve Francii. Takže já jsem Honza Moravec, je tady Vojta Růžička, známá dvojka. Dobrý den. A co říct, Paříž-Nice, závod za sluncem, má za sebou další ročník. K našim pocitům, dojmům z něj se dostaneme ještě, ale na úvod bych se ještě posunul tady k těm obecnějším věcem, takže pokud se vám naše tvorba líbí, neváhejte ji podpořit lajkem nebo odběrem, my budeme moc rádi, motivuje nás to k další tvorbě. Zároveň můžete zamířit i na naše sociální sítě jako Facebook, Twitter nebo na náš web, kde rozjíždíme takovou neoficiální fanouškovskou typovací soutěž. Všechny důležité odkazy najdete dole pod videem a stejně tak i většinu epizod najdete na streamovacích platformách, jako jsou třeba Spotify, Anchor, Apple Podcast, a i odkazy na tyto platformy najdete v popisku. Takže to by byly takové ty formality na úvod a pojďme asi na závod Paříž-Nice, Vojto. Takže nějaké úvodní slovo máš? No tak Paříž-Nice prostě jeden z těch největších týdních závodů, co se jezdí. Tradičně se kryje s Tyrrhenem Adriatikem a tyto dva závody soutěží o to, kdo přitáhne tu větší, nebo ty největší hvězdy. Letos to asi vyhrál spíše Tyrreno Adriatico, ale samozřejmě i tak Paříž-Nice mělo docela našlapenou startovní listinu. Takže asi se přesunem k tomu, jak to bylo etapu po etapě, protože je docela hodně témat, o kterých mluvit. Tak co se týče první etapy, etapa mezi Saint-Cyr-l'École do Saint-Cyr-l'École, a je to etapa na 165,8 km. Etapa teda byla rovinatá převážně. A tak co říct první etapy, Honzo? Byla zvolněná, viděli jsme poměrně na první etapu poměrně netradiční věc, kdy v úniku byl jediný závodník, to byl Fabian Dubay z týmu Total Direct Energy, ale ten se před pelotonem téměř celý den větral, ale pak ho v tom závěru začali postupně dohánět další závodníci, protože tam útoky rozpoutal Filip Gilbert už 50 km před cílem a společně s ním vyrážel další závodníci, byl tam Anthony Perez, byl tam Chris Lawless, byl tam Stefano Aldani, ale peloton je dostihl, nastupovalo se dál a tady ta hektika přinesla i pády a odnesl to jeden z hlavních favoritů a takový jeden z hlavních favoritů, Vojta ho tady vlastně před závodem typoval jako možného vítěze, a to byl Richie Porte. Takže bohužel Richieho Porta znovu potkala ta jeho smůla a Australan spadl. Bylo to naštěstí, ale to nebylo nic vážného. Asi byl hodně potlučený, musel teda odstoupit a nakonec se ukázalo, že tady nemá nic zlomeného, což je určitě pozitivní zpráva, a zase bude snad co nejdříve moc naskočit do dalších závodů, protože jak říkal Honza, já jsem tady typoval na vítěze a je to škoda, protože mohl ten závod docela ozvláštit, mohl ho udělat zajímavější. Ale když se přesuneme k tomu dalšímu průběhu, tak tam se zkusilo se znova nastupovat. Bylo tam zajímavé okamžiky, kdy se dojížděl na vrchol sprinterské prémie, kdy si dojel pro 3 bonusové sekundy Michael Matthews, který byl docela aktivní, ale vytvořila se další skupinka, která se snažila ujet pelotonu, ale prakticky peloton se to pohlídal, zkoušel útočit i takové větší jména, jako například Alexander Vlasov, jeden z favoritů na celkové prvenství, společně s Luisem Leonem Sanchezem, ale peloton se to pohlídal a vše se schylovalo do tedy hromadného spurtu. Je to tak, vlastně nastupovali nejen Vlasov se Sanchezem, zkoušel to Tiš Benot, zkoušel to Pierre Latour, byl tam David de la Cruz, Edward Teuns nebo Serenkrak Andersen, takže další velká jména, ale jak říkal Vojta, peloton si to pohlídal především díky práci týmu Trek, který tam skvěle připravoval pozici pro bývalého mistra světa Matse Pedersena, a všechno vyvrcholilo hromadným dojezdem do takového mírného stoupání, jenže nebyl to Trek, byl to Decaney Quickstep, který tu pozici připravil nejlepší pro sama Beneta, a sam Bennett se s takovou podporou nemýlí a dojel si pro vítězství a provedení v závodě. Druhý skončil mistr Francie Arnaud Démare, třetí Mats Pedersen, na čtvrté místo tak nenápadně docela dosportoval Jasper Philipsen, pátý byl Brian Cockart, Pascal Ackermann byl až šestý, takže to bylo první takové menší zklamání. Od Ackermanna se asi čekalo víc, jenže německý rychlík tam odbory nedostával úplně nejlepší podporu v těch závěrech a musel se tam hodně loptovat a hledat si to místo sám, takže toho stálo hodně sil a
Byl to problém i v dalších etapách pro Ackermana. No Ackermann zrovna v té první etapě neměl úplně nejhorší pozici, ale jak byl ten závěr do kopce, tak mu prostě mu došlo a perfektně to využil Sam Bennett, který docela suverénně nakonec překonal s Arnaudem Demara více než o délku jednoho kola a jako po právu se získal vítězství v první etapě. Sam Bennett, irský sprinter, pokračuje na té vítězné vlně, kterou započal už na UAE Tour, takže pokračoval i tady na Paříž-Nice. Ale my se přečteme tedy k etapě druhé, protože ta už byla, ta byla rovněž rovnatá, ale všichni experti varovali, že by se mohlo dělit na větru, protože bylo tam hodně otevřených pasáží, hodně úseků na větru a skutečně si tyto pokusy se tam objevovaly, zkoušel to nadělovat Deceuninck, Ineos, ale většinou se to vždycky sjelo a žádného favorita se nepodařilo nachytat na švestkách někde vzadu, ale vždycky se to pohlídali a nakonec to dělení na větru nic nepřineslo a prakticky ta etapa byla klasická rovnatá sprinterská etapa nakonec. Je to tak, tam vlastně jediný, kdo se vždycky z těch větších jmen nebo favoritů dostal do problému, byl Steven Kruijswijk, který zůstal v těch zadních skupinách, ale vždycky se to posíždělo, takže tam nikdo vlastně nestratil z těch favoritů, závod zůstal vyrovnaný. Doplním jenom, že v úniku ten den byli dva Belgičani, Sander Armé z Quebecu Assos a Dries De Bont z Alpecinu Phoenix, ale ti byli právě tady těmi útoky na větru, tady těmi pokusy dostížení, takže jak říkal Vojta, spurterský dojezd a znovu to byla výtečná práce pro týmu Trek v tom závěru, pro Matse Pedersena, ale ani tentokrát to dánskému rychlíkovi nevyšlo, protože tam v závěru překryl vlastně vlak týmu DSM, který do ideální pozice dostal Casebola a Casebol se nemýlil a dojel si pro první výhru v sezóně. Mats Pedersen skončil druhý, Michael Matthews finišoval třetí a díky bonifikacím, které získával v té první i v té druhé etapě a díky bonifikacím v cíli se dostal do žlutého trikotu. Čtvrtý byl Brian Cockart, pátý Sam Bennett a dále trio Němců Degenkop, Ackermann, Bauhaus, Philipsen devátý, desítku uzavřel Rudy Barbier. Takže Casebol předvedl, že se mezi ty favority může řadit v těch rychlých dojezdech, že ho musíme brát vážně a naplňuje to, co jsme vlastně říkali v před sezónou ve našem videu, které jestli se vyplatí sledovat a Casebol mezi ně určitě patří a určitě naplňuje naše očekávání zatím. A tým DSM jsem docela hádal v první etapě a docela ostře, protože nedokázali Bola dostat do toho sprintu a na to zareagovali úplně nejlepším možným způsobem, že v té druhé etapě mu připravili úplně ideální pozici a Bola si teda dojel pro výhru. Takže velké vítězství pro tým DSM, ale to byly dvě sprinterské etapy a co se týče třetí etapy, tak ta už měla docela velký dopad na celkové pořadí, protože si jela časovka na 14,4 km v okolí města Žien a byla to časovka převážně rovnatá. Závěr byl, samotný závěr, necelých nějakých 500-600 metrů bylo do stoupání, takového nepříjemného prudkého stoupání, který, když tam ty jezdci dojížděli už na hraně svých možností, tak ještě zamíchal těmi výsledky. Ale co se týče těch favoritů, tak dlouho tam vedl Rohan Dennis, ale vypadalo to, že to byl dobrý čas, který by mohl útočit na vítězství a nakonec se ukázalo, že ještě několik jezdců dokázalo překonat. Je to tak, vlastně Rohan Dennis stanovil velmi solidní čas, ale nakonec ho tam překonalo ještě pět jezdců. Nejprve to byl, tuším, Sørensen Andersen, který ho překonal, pak se tam vmáčko Brandon McNulty a pak přijel Primož Roglič, který stanovil nejrychlejší čas. A ono se počítalo před etapou, že Primož Roglič by měl být favoritem a že by ta etapa mu mohla patřit, ale nakonec se tak nestalo, protože se před ně dostali ještě dva jezdci. Byli to, nejprve přijel Remy Cavagna, o kterém se teda ví, že je jeden z těch nejlepších časovkářů, ale asi já osobně jsem mu tolik nevěřil zrovna ten den. Každopádně Primož Roglič dokázal ještě o 6 sekund porazit a zdálo se, že teda Cavagna by si mohl dojet pro vítězství v etapě, jenomže na trase byl ještě stále Stefan Bissegger, závodník 22-letý, docela překvapení, dojel druhý v časovce UAE Tour, takže se vědělo o jeho časovkářských schopnostech, ale já jsem aspoň nečekal, že by dneska atakoval úplně tu nejvyšší pozici a nakonec o necelou sekundu dokázal porazit Remyho Cavagnu. Poté tam ještě přijel Michael Matthews, ten přijel s velkou časovou ztrátou, takže pro Stefana Bissegra to znamenalo i posun do průběžného vedení závodu.
takže pro něj zatím největší úspěch, protože si získal to vítězství v nejvyšší kategorii World Tour a navíc se mohl svést v další etapě v tom vedoucím trikotu lídra. Určitě by se grzel skvěle, Roglič tam vlastně všechny ty své konkurenty porazil, získal na ně čas, z těch favoritů na celkové pořadí to zajeli nejlépe asi jestli Astany, Jon Izagir, který byl 12. se ztrátil 21 vteřin na Bisegra a Vlasov, který ztratil jenom o sekundu víc na 16. místě, takže Astana to zvládla velmi dobře, ti ostatní závodníci a ještě Max Schachmann, který vzal stejný čas jako Vlasov, 22 sekund ztráty, ti ostatní závodníci tam nabrali trošičku víc, ale ta časovka nebyla nakonec rozhodující pro to celkové pořadí, k čemu se dostaneme. Ke Štefanovi Bisegrovi, ten vzal o nějakých 84 tisícin sekundy lepší čas jak Kavaňa, takže opravdu o velmi drobné a skvělý výkon od Švýcara i od Francouze. A já bych ještě pochválil Christopha Laporta, který nám ukazuje, že je neuvěřitelný univerzál, který umí přejet kopec, umí zaspurtovat a umí i časovku, protože v této krátké časovce zajel identický čas jako Rohan Dennis, skončil nakonec sedmý, takže o pouhé drobné vlastně skončil za Dennisem, ale v řádech, když to bude na řády sekund, tak ten čas byl stejný. Každopádně, jak už jsem to říkal, ta časovka měla sice vliv, ale větší vliv na celkové pořadí měly ještě ty etapy, co nadcházely, a jedna z nich byla etapa čtvrtá, která se nakonec ukázala jako jedna z těch velice důležitých, což byla etapa, která startovala v Chalon-sur-Saône a končila na stoupání Chirouble. Měla tedy necelých 188 km. A důležitá byla z toho, že byla celý den jaksi zvlněná a končila se tedy na tom stoupání v Chirouble, což bylo stoupání asi 7-kilometrové, 7,4 km a do průměru 5,9%. Ale byly tam takové rovinatější pasáže v úvodu, takže ten reální sklon toho závěrečného stoupání byl podstatně vyšší. Ale jak už jsem říkal, celá etapa byla nahoru a dolů, vlastně několik stoupání druhé kategorie, stoupání první kategorie, takže hodně těžká etapa. Vytvořil se i silný únik, byli tam právě Fabian Dubey, který byl v úniku v té první etapě, byl tam Oscar Riesbeck z týmu Alpecin Phoenix, Julien Bernard z týmu Trek, Anthony Perez z Cofidisu, Oliné Sen z Aje Desert a také zkušený Jose Joaquin Rojas, zástupce Movistaru. A tyto šestice právě byla v úniku, držela se před pelotonem, ale až do cíle to nedotáhla, nejdéle vydržel na čele Julien Bernard, takže, což je domácí vrchář nebo francouzský vrchář z týmu Trek, ale peloton měl celou dobu situaci pod kontrolou, všechno hlídal tým Jumbo Visma a dokonce ten peloton dokázali potrhat a přivedli závodníky vlastně do těch závěrečných kilometrů. Ale ještě než se končilo na stoupání Chirouble, tak bylo stoupání, to měřilo 3200 metrů, stoupání Mont Bruy a tam se stal docela důležitý moment ve sjezdu, protože ve sjezdu spadl Tao Gegenhardt, tedy druhý lídr z Ineosu, společně s ním spadl i David Gaudy. Tao Hart se okamžitě nasedl na kola, zdálo se, jako, že je celkem v pohodě a že rychle se dojde zpátky. Oproti tomu David Gaudy tam stál dlouho u silnice a čekal, takže to vypadalo, že to je vážnější. Nakonec to bylo přesně naopak, protože David Gaudy za nějakých 30 sekund pak předjel ta Harta, který tam hodně jel pomalu, držel se zápěstí a nakonec tady ukázalo se, že z Paříž-Nice odstoupil. Takže i druhý lídr Ineosu vlastně během tří etap odstoupil, jak Richie Porte, tak Tao Hart, takže smůla pro britskou sestavu. Tao Hart pak se ukázalo, že nakonec nemá nic zlomeného, ale rozhodčí ho nepustil, nebo myslím, že jeho trenér nepustil dát do závodu, protože určitě se mu trochu motala hlava a bylo tam podezření na otřes mozku a v tom případě už mají trenéři nebo i rozhodčí povinnost vlastně zakázat další pokračování v závodě toho závodníka. To je smutný osud ta Harta. David Gaudy tam vracel docela dlouho a nakonec se mu to povedlo, každopádně asi ho to stálo hodně sil. Je to tak, vlastně, když se posunu zpátky na to čelo, David Gaudy, jak říkal Vojta, tak se tam sice dostal, ale bohužel ten pár ho ovlivnil a v závodě už pak výrazný nebyl. Nakonec Paříž-Nice tu poslední etapu ani nedokončil, takže David Gaudy je jedno trošku zklamání z toho závodu. Bohužel měl smůlu, ale na čele tam odjel Julien Bernard v úniku a do stíhání se pustil více Remy Cavagna a Luis Sanchez. Bohužel Remyho Cavagnu vyřadil defekt z toho boje a za Sanchezem s Bernardem tam
supěl Steven Kruijswijk, supěl tam George Bennett, takže domestici pro Primože Rogliče. A všechno se schylovalo k nádherné bitvě. Nakonec to byl Primož Roglič, který se zvedl jako první, vyrazil tam po prémii, která byla v druhé polovině toho kopce sporterská prémie, a jediný, kdo se vydal stíhat, byl Michael Matthews, ale Roglič byl na té prémii první, najednou byl sám a tak pokračoval dál do cíle osamoceně a za ním začala panika. No, panika doslova, protože tam já jsem čekal, že tam najednou začala Astana, protože to tam měla dva lidi, měla tam Jona Izagira a měla tam Alexandra Vasova, ale vždycky tam načal jeden a koukal po tom druhém, takže vlastně se nespolupracovalo. David Gode, jak už jsme říkali, ten tam nechal hodně příliš sil v tom závěru, navíc byl hodně potlučený, takže taky nic nepředvedl. Zkoušel tam stahovat Max Schachmann, ale nepříliš účinně, a Roglič získával sekundu za sekundou. Jak už Honza říkal, pro mě velké překvapení, příjemné překvapení byl Michael Matthews. Trochu škoda, že po té prémii nepokračoval dál tom útoku a vlastně počkal na tu skupinu za sebou, ale určitě dneska velký, velký výkon. Ale ještě se zvrátím tady k těm na čelo, protože tam právě Primož Roglič získával sekundu za sekundou a za chvilku bylo jasné, že se dojde pro vítězství v etapě, a byla otázka jenom, jaký bude mít náskok, protože chvíli tam bylo i přes půl minuty, ale ten závěr mu trochu docházel a ta skupina za ním se tam dokázala stahovat, protože tam hodně rychle finišoval právě Max Schachmann a nakonec Roglič zvítězil v etapě o 12 sekund před Schachmannem. Třetí dojel Guillaume Martin, pak tam byl a v té skupině dojeli i další favority jako Tiš Benoit, Alexander Vlasov, příjemné překvapení Lucas Hamilton, David Gaudy sice dojel ve stejném čase, ale ztratil 16 sekund, takže ztratil další 4 sekundy, ale ten David Gaudy bylo vědět, že asi do toho vítězství nezasáhne. V celkem pořadí pak Primož Roglič vedl o 35 sekund před Maxem Schachmannem a třetí místo patřil Brandon McNulty, který jel velice dobře už té časovce a teďka opět na tom kopci se počínal velice dobře, ale těch 35 sekund bylo docela dost a bylo jasné, že ty ostatní budou muset hodně útočit, jestli chtějí Primože Rogliče opět stáhnout a získat ještě vítězství v Paříž-Nice. Je to tak, bohužel Brandon McNulty pak v následujících dnech, sice to vypadalo velmi dobře, bohužel kvůli nějakým zdravotním problémům musel odstoupit a k těm útokům rozhodně nedošlo v etapě s pořadovým číslem 5, protože to byla rovina z Vienne do Bolen na 200 km a k našemu překvapení se stala velmi taková věc, která se nevídá příliš často, a nevytvořil se únik. Během celé etapy se nevytvořil únik, pouze 69 km před cílem nastoupila 11členná skupinka, velmi silná, plná Belgičanů, vlastně všichni Belgičané tam byli a byli tam jména jako Oliver Nessen, Yves Lampaert, Philippe Gilbert, byl tam Tim de Klerk, Edward Teuns, Jasper Stuyven, Thomas Dechant, Victor Campenaert, Stan de Wolf, Dries de Bont a nebo Lutz Feke. Takže to byla opravdu velmi silná skupina, peloton na ní zareagoval a po 3 kilometrech ji dostihl. Další útoky už jsme ani neviděli, nikdo to neskusil a tak se začalo schylovat ke sportu. Znovu trek ve 4 lidech, velmi, velmi pěkná příprava, pozice pro Matse Pedersena, ten se ale nakonec do toho souboje příliš nedostal, nebyl ani v nejlepší desítce, bylo to o jiných, protože Dekeny Quickstep to byl, který tu pozici nakonec připravil nejlepší pro sama Beneta a ten vyhrál. Za jeho zadním kolem tam byl velmi dobře Nasser Bouhanni, který podle vyjádření po etapě měl dokonce problém s řazením, že mu nešlo řadit, takže měl jeden rychlostní stupeň a nemohl sportovat naplno. Ale od Bouhanniho skvělý výkon, druhé místo, třetí skončil Ackermann, čtvrtý byl Phil Bauhaus a pátý Giacomo Nizzolo. Ale Quickstep opět skvělá práce. Michal Markov tam prostě připravil dokonalou pozici pro sama Beneta a ten už se v takovýhle pozicích se nemýlí a získal už čtvrté prvenství letošní sezóně, 2 etapy na UAE Tour a druhá etapa na Paříž-Nice, takže já jsem sam Benet sice ho považuji za jedno z nejlepších sprinterů na světě, pokud ne toho nejlepšího, ale že by až takhle letl do té sezóny, tomu jsem úplně nevěřil, protože má vlastně 4 vítězství ještě v březnu, takže to je hodně dobrý výkon. Příjemné překvapení Nasser Bouhanni, protože v těch předchozích etapách se moc neprojevoval, ale tady konečně druhé místo. Bouhanni zase vzal dobře i přes ty problémy s tím zrazením, ačkoliv jestli musím to zase jako na nejtěžším převodu, tak to zase takový problém nebyl ve sprintu asi.
Ale to byla teda sprint, trochu z diváckého hlediska trochu nudnější etapa, protože jak se říkal Honza, vlastně se vůbec nezávodil. Takže poté následovala šestá etapa, etapa mezi Brignole a Bio, etapa na 224 km. Etapa byla jako zvolněná v polovině, protože v polovině závodu se nacházela dvě stoupání, jedno stoupání první kategorie, pak stoupání druhé kategorie. Tady jsme čekali už i nějaké třeba i dělení těch celkových favoritů, ale k tomu nedošlo, protože to byla spíše poklidnější etapa a dokonce se tam udrželi přes ta stoupání i většina sprinterů. Je to tak, vlastně v úvodu zkoušeli nastoupit Brandon McNulty, Matteo Trentin a Remy Cavagna, ale těm se to nepovedlo, po nějakých necelých 20 kilometrech byli dostiženi a vytvořil se nový únik, kde byli Kenny Ellison, Julian Alfare, Alexej Lucenko, Reintarame, Anthony Pere a Viktor Campenaerts. Tady ta šestice pokračovala dál, zmíněný Brandon McNulty 100 kilometrů před cílem bohužel spadl a odstoupil ze závodu v této šesté etapě, což byla škoda, protože odstupoval ze čtvrtého místa průběžně, ale u nich pokračoval a nakonec se začal i dělit a jediný, kdo zůstal na čele, byl Kenny Ellison. K němu před cílem, 13 km před cílem, doskočil Jonas Ruč a společně se před pelotonem udrželi ještě 10 km a to byl Kenny Ellison dostižen. Jonas Ruč byl těsně před bránou posledního kilometru, teprve dostižen, a začínal ten stoupavý závěr do Biotu. Tempo tam rozjížděl The Kenny Quickstep pro sama Beneta, který se tam držel. Byli tam ale i další sporteři jako Michael Matthews, Brian Cockart nebo Christophe Laporte, ale sam Bennett se tam držel, držel se tam dlouho, bohužel nějakých 700 metrů před cílem, z toho začal vystupovat a nakonec do boje o výhru nezasáhl. Ten boj o výhru byl velmi zmatený, protože tam tempo rozjížděl Florian Senešal, pak ho překryl Guillaume Martin, který zkusil nastoupit, chytil se ho Primož Roglič, na jehož zadním kole byl Christophe Laporte. A za Laportem tam čekal Matthews a tam čekali Matthews a Cockart, ale vypadalo to, že Laporte má ideální pozici, němu Guillaume Martin rozjede spurt, Guillaume Martin tak, si také vystoupil a Primož Roglič začal spurtovat a Christophe Laporte se nedokázal dostat z jeho háku a Primož Roglič si doslova dospurtoval pro vítězství před Christophem Laportem a Michaelem Matthewsem. Co k tomu říct? Primož Roglič má tady ty závěry rád. Ukazuje, že je to rychlý závodník, že se nebojí jít do sportu i proti vlastně rychlým závodníkům jako Matthews, Laporte nebo Cockart, ale toto asi čekal málo kdo. On podobný dojezd už vyhrál loni na Vueltě, takže zkrátka on má ty koncovky rychlé a takhle, když je to trochu stoupavé, samozřejmě asi by se s ním nemohl rovnat normálně v klasickém rovnatém dojezdu, ale nebylo to žádné extra prudké stoupání, jako se tam udrželi právě i Chris Laporte a Michael Matthews, ale ty jsou papírově rychlejší, by měly být papírově rychlejší oba dva, ale Primož Roglič jim jako docela nedal šanci, bylo to docela suverénní vítězství, protože Laporte jel za ním v háku a nedokázal se před ním dostat. Ostatní favorité sice dojeli pospolu, nebo dojeli ve stejném čase, ale Primož Roglič samozřejmě získal 10 bonusových sekund za výhru v etapě a ten jeho náskok v celkovém pořadí se rozšířil již na 41 sekund na Maxe Schachmana a 50 sekund na Jona Izagira. Takže se to zdálo, jako, že Primož Roglič se docela suverénně jede za výhrou, protože tady ti jezdci za ním ho nějak ani neohrožovali. Dneska k tomu, nebo ten den k tomu měl příležitost, mohl to dostat třeba na těch stoupáních polovně etapy, ale nic se nestalo, protože se tam udrželi právě i sprinteři a právě Roglič navýšil svůj náskok a vše se tady měl schylovat k rozhodující etapě, etapě sedmé, etapa mezi Le Broc, která končila na Val d'Oblore-la-Colmiane, etapa na 119 km, a právě Val d'Oblore-la-Colmiane bylo cílové stoupání, které sice nebylo nějak extra, především ta první polovina byla docela rovinatější, ale mělo přece jenom 16,2 km a 6,2%, takže to bylo stoupání, kde se dalo něco vymyslet a mělo se něco vymyslet, protože to byla zkrátka jiná šance, kde měli ty jeho favorité Rogliče čas, nebo měli možnost na něj získat nějaký čas. Jak říkáš, mělo se něco vymyslet a mělo se něco stát, mělo se zaútočit, jenže bohužel se opakoval
na scénář, který my už jsme kritizovali jak na Tour de France, tak na Vueltě, ale po pořadě, protože se vytvořil únik a ten bude hrát ještě velmi důležitou roli v závěru. Byli tam Mattia Cattaneo, Dylan Teun, Gino Mäder, Nelson Paulos, Julien Bernard, David La Cruz, Kenny Ellison, Laurens De Plus, Alexi Lucenko, Tomas Dechen, sam Benetzi naskočil do úniku, Anthony Pere a Andrej Amador, takže velmi početný, velmi silný únik, který zkoušel stíhat ještě Mats Pedersen, ale nakonec to vzal a únik pokračoval, dojel pospolu až do toho závěrečného stoupání, peloton pod taktovkou v těch rovinatějších pasážích se tam týmy střídali, ale většinou tam bylo Jumbo Visma a v úvodu závěrečného stoupání Val Vlor, La Colmian, tam rozjížděl tempo Cofidis, který pak dostal do úniku nebo před peloton Simona Geškeho. V tu chvíli byl peloton dávno roztrhaný a na čele tam zůstávali Nelson Pauls a s ním Gino Mäder. Gino Mäder se nakonec Paulse zbavil a spěchal sám k cíli. Mäder jel opravdu dobře a ačkoliv ten u něj začínal to stoupání s nějakou minutou náskoku, tak po té, co nastoupil právě Simon Geška a načal najel opět Jumbo Visma, tak ten náskok jako začal opět narůstat pro Gino Mädera, což bylo pro mě překvapení, protože přece jenom to bylo cílové stoupání, čekali jsme, že tam najde nějaký tým, rozjet tam ostré tempo a jezdec, který byl celý den v úniku, tak dokázal docela rychle získávat opět tempo, nebo opět náskok na peloton, takže to tempo asi nebylo zase tak drstující. A jelo tam právě Jumbo, já jsem očekával kvůli nástupu Simona Geška, že se k němu za chvilku doskočí Guillaume Martin, nic se nestalo, čekal jsem nástupy Astany, protože Alexander Vlasov a Jon Izagirre vyhlašovali, že prostě zkusí Primože Rogliče, prostě zkusí porazit na tomto stoupání, že teď nebo nikdy, to se nestalo. Tě opravím, protože Omar Fraile a Lulion Sánchez najeli asi tak na 200 metrů na čelo pelotonu, nazvýšili to tempo a pak je přehrál znovu George Bennett, oba odpadli a to bylo tak všechno, co Astana vymyslela ten den. Já myslím, že jim ještě přidáváš 200 metrů, protože byl možná ještě kratší doba. A tak se nic vlastně nestalo, Max Schachmann taky čekal, pak Alexander Vlasov asi na 2 sekundy navýšil tempo, a to byl jako konec jeho útoku a no poté zkusil už nastoupit Primož Roglič. Zbýval nějakých 800 metrů do cíle. Primož Roglič vyrazil, zachytil se jenom Max Schachmann. Pak ale Max Schachmann s Primožem Rogličem se po sobě dívali a opět se to střelo. A vepředu stále jel Gino Mäder a vypadalo to, že už by si mohl jít pro to vítězství, protože už zbýval jenom opravdu kousek do cíle. Přece jenom ale Gino Mäder byl celý v úniku a už mu hodně rychle docházely síly. Je to tak, ale Gino Mäder se opravdu blížil, sahal po tom vítězství, už ho měl skoro v náručí, jak se tak říká, ale Roglič se Schachmannem se tam po sebe chvilku koukali a Roglič pak znovu nasadil svůj mocný spurt, by se dalo říct, ten jeho závěr, ten poslední kilometr, který on umí a opravdu, když Mäder měl cílový 50 metrů před cílem, tak ho Roglič předjel a připravil ho o životní vítězství. Roglič vyhrál, Mäder skončil druhý, třetí skončil Max Schachmann, čtvrtý projel cíl Lukas Hamilton, pátý byl Vlasov, šestý týž Beno, pak Guillaume Martin, Jon Izagirre, Harm van Hook a desítku doplnil Jay Hindley, ale Primož Roglič získal vlastně už své 50. kariérní vítězství v té 7. etapě na Val Vlor La Colmian a po etapě se strhla docela diskuze, což mě možná trošku překvapilo, protože o tom, jestli Roglič měl vlastně přenechat Mäderovi to vítězství, protože náskok měl přeci jenom solidní, byl nejsilnější, Schachmann by ho neohrozil a jestli neměl to vítězství přenechat, Roglič ten prohlásil, že vlastně pro dárky nebo na dárky není čas, není prostor a cyklistika není sport, kde by se něco darovalo. Hodně fanoušků říkalo, že Roglič měl nechat Mäderovi to vítězství, ale těžko říct, jaký na to máš ty názor, Vojto? Já si myslím, že ten jezdec si v závěru takového stoupání ani neuvědomuje, že ten jezdec, co jede před ním, kterého právě předjíždí, že to je mladý závodník, který ještě nemá žádnou kariérní výhru, jakože by mu to daroval. Takže samozřejmě bylo by to pěkné od Primože Rogliče darovat vítězství Gino Mäderovi, ale zase mu to nelze zazlívat tady, protože to je prostě rozhodl se dojet pro to vítězství. A já bych tohle Rogličovi nezazlíval. Gino Mäder tam trochu roztahoval ruce v závěru, jako trochu udiveně, ale
pak se asi i on sám šel pogratulovat Rogličovi, takže pro mě asi to bylo v pořádku tady to, co předvedl Primož Roglič. Každopádně tímhle nástupem si rozšířil to vedení celkem pořadí na 52 sekund na Šachmana a na minutu 11 sekund na Vlasova, takže se zdálo, že všechno je prostě rozhodnuté, protože Astana ani neskusila nějak ohrozit Rogliče, ani Šachman ho neskusil pořádně ohrozit a zdálo se, že ta poslední etapa by měla být pouze formalitou. Je to tak, navíc, když se měnil profil kvůli novým pandemickým opatřením v Nice, takže peloton do toho ústředního města závodu i po druhé vlastně nemohl dojet, stejně jako loni, to se ta osmá etapa úplně zrušila. Tentokrát byla přeplánovaná, všechny ty stoupání Col de S a podobně byly vyškrtnuty a jelo se na okruzích z Le Plan du Var do Levance na 92,7 km. Byly to tři okruhy, nějakých 30 km a na trati byly stoupání druhé kategorie Côte de Duranus a pak i krátký výstup na tu sprinterskou prémii v Levance, která zároveň byla i cílovou čárou, takže nic těžkého a zdálo se, že to je jenom dárek pro Primože Rogliče k tomu, a že to u jeho úhlu, že to že vlastně ten dres svůj udrží a že to bude jenom formalita, tato etapa. To stoupání Levance vlastně ani nebylo klasifikováno jako vrchařská prémie, byla tam vypsána na vrcholu sprinterská prémie, takže to stoupání, asi to bylo podstatně lehčí etapa, než byla naplánovaná původně, jestli měl stoupat v okolí města ty kopce, jako byl například Col d'Huez, takže tam se čekala těžší etapa, tady to bylo o něco jednodušší, navíc ani na celých 100 km 92, takže to bylo, mělo být docela jasná záležitost pro Rogliče, jenomže právě na prvním okruhu, na tom sjezdu ze stoupání Levance, Primož Roglič spadl, vyvázl tak, že měl docela sedřený jeden bok celý, měl tam roztržený dres, roztržené kalhoty, takže to vypadalo docela nepříjemně, ale Primož Roglič pokračoval a vypadalo to, že jsou to jenom odřeniny a to byly jenom odřeniny, protože pokračoval dál, Jumbo tam nalo i na čelo a tahlo tam tempo a bylo jasné, že Roglič to nějakým způsobem ovlivní a přece jenom už ho nečekalo žádné opravdu nějaké těžké stoupání, takže jsme čekali, že by to i tak měl uhájit do svoje prvenství. S Rogličem v tom pádu skončil i David Gody, který posléze ze závodu odstoupil, ale na čele, když u nich tam se míchali jezdci, ten rozestup nebyl nikdy tak velký, takže se tam různě jezdci doskakovali a vystupovali si z toho, takže těžko říct, padl třeba i Alexej Lucenko, ty pády, ty sjezdy i výstupy byly poměrně zrádné a právě Primož Roglič na to doplatil znovu, protože při dalším sjezdu z Levance, při tom vlastně posledním sjezdu z Levance, se znovu ocitl na zemi a padl na druhý bok, takže byl podřený z obou stran a zůstal za pelotonem. My jsme vlastně nevěděli, co se tam pořádně stalo, protože to nezachytila kamera, protože Eurosport samozřejmě tam zrovna měla reklamu, takže jsme to neviděli, pak to ani ze zpětných závodů kamera nezachytila. Viděli jsme jenom, že Primož Roglič má roztržené kalhoty i na druhé straně, takže asi, že jsme předpokládali, že asi spadlo, což se nakonec potvrdilo, ale vepředu na čelo Bora a jela ostré tempo. Pro Roglič tam zůstal, chvíli tam měl George Bennett, chvíli tam měl Steven Kruijswijk, který docela rychle odpadli. Pomáhali mu tam i ostatní závodníci, pomáhal mu tam také FDJ, který se tam snažil vrátit Arnauda Demara, což jako mi přišlo trochu zbytečné, protože přece myslím, že to závěrečné stoupání, ačkoliv nebylo nějak extra těžké, tak pro Demara by bylo až příliš těžké, ale opět tam byla ta otázka o těch nepsaných pravidlech. Měla Bora také rozjet tempo nebo neměla? My nevíme, co se stalo. Možná se stalo to, že Bora udával tempo v tom sjezdu, vyvíjal na Rogliče tlak a právě kvůli tomu tlaku spadl. Pak je to asi v pořádku, že pokračoval dál v tom tempu. Něco jiného je pak, kdyby Bora nejel na čelo poté, co Roglič spadl a vlastně se snažil využít toho pádu. My nevíme, co se stalo, možná se to ještě dozvíme. Teďka v době, kdy natáčíme, tak ještě vlastně nic nevíme. Ale jsou tam na to rozproplné názory. Samozřejmě jedna strana byla říkat, že to bylo v pořádku, jedna, že ne. Ale rozhodující jedno, mělo to zásadní vliv na celkového vítěze. Mělo, protože Bora jela tempo. Jak říkal Vojta, ty kamerové záběry neukazovaly to, nebylo to ani není to průkazné, takže jsou to domněnky, ale
víme, že Bora vlastně už i předtím tam posílala jezdce na čelo a něco, ale se snažila vymyslet. Po tom pádu tam Bora v tom tempu pokračovala, dostala pomocnou ruku od Astany, přidali se i jezdci Cofidisu a jak říkal Vojta Rogličovi, brzy odpadli jak Bennett, tak Krujsajk zůstal tam sám, chvíli mu pomáhali závodníci FDŽ, chvíli tam s ním měl Danny Van Poppel, chvíli Nasser Buany, ale Roglič tam pak zůstal sám, předjížděl ty odpadlé skupinky v závěru, ale proti té týmové síle Bory, Astany, Cofidisu a dalších neměl šanci a nakonec z toho celkového pořadí vypadl z nejlepší desítky, celkově skončil až 15. Takže znovu se ukázalo, že Primož Roglič ty závěry těch závodů nemá nejlepší, má buď smůlu, anebo prostě mu dojde jako třeba na Tour de France, kde prohrál v té poslední časovce, nebo na Vuelte, kde v ten předposlední den měl také horší chvíli a Richard Carapaz tam začal pořádně ohrožovat, takže těžko říct a Roglič znovu vypadl, skončil 15. přitom vyhrál 3 etapy, takže asi možná by se dalo říct, že byl i nejsilnější, ale smůla a možná i nešikovnost by se dalo říct trošku, když spadl dvakrát ve stejném sjezdu, pak tam měl problém znovu, ještě když si to sjížděl společně s týmem de Klerkem, tak tam málem přeletěli oba přes zítku, takže bohužel to už možná hráli nervy, ale Roglič tedy z toho vypadl, ale my jsme sledovali, co se bude dít na čele. Mě ještě zajímalo jasně, jak ten pád proběhl, jestli to byla opravdu jeho chyba, jestli tam před ním někdo spadl. To asi nevím, jestli žádné závěry z toho nejsou, ale samozřejmě najednou Maxi Schachmannovi se otevřela příležitost, najednou úplně nečekaně, asi ani on sám s tím nepočítal, se otevřela příležitost, aby si dojel pro celkové prvenství a obhájil ten svůj titul a právě se opět stoupilo nastoupání Côte de Duranus a poté se jelo nastoupání opět na to cílové stoupání Le Vans. Opět nebylo, už neříkám, nebylo tolik prudké, bylo spíš takové hákové chvíli, taková prudší pasáž, chvíli taková mírnější pasáž, ale nemělo to být nějak extra nic těžkého a já jsem čekal, kdy konečně přijde Astana, kdy konečně, protože najednou bez Primože Rogliče Alexander Vlasov byl pouze 19 sekund od virtuálního vedení, protože v cestě mu stál jenom Max Schachmann, navíc tam byl Jon Izagir, který ztrácel teďka nevím o kolik více, teď o čtyři vteřiny více, takže měl ten dvojici závodníků ideální příležitost. Max Schachmann tam byl úplně sám, protože Bora se celý svůj tým vydělal vlastně na to, aby servila Primože Rogliče a Max Schachmann tam byl najednou sám. Takže jsem čekal, že vrazí Alexander Vlasov, pokud ho Schachmann doskočí, jak vrazí Jon Izagir. Jenomže vlastně vždycky stalo to, že Alexander Vlasov sice nastoupil, Schachmann ho dojel a pak se kilometr čekal. Pak jakože Izagir trochu zrychlil, Schachmann dojel, zase mu dali šanci na to, aby se orazil a Astana podle mě. Neříkám, že by ten závod vyhrála, ale myslím si, že proto mohla udělat více, protože měla tam dva muže a měla příležitost, ale nepodařilo se jí to a Schachmann si takhle vlastně nečekaně dojel pro prvenství na Paříž-Nice. Ta aktivita Astany tam chyběla, celý závod té výhody dvou závodníků, kterou tam měli Vlasova a Izagira, oba ukazovali, že určitě mají poměrně dobré nohy, tak toho bohužel nedokázal využít, jak říkal Vojta, tak Izagir nastoupil, Vlasov chvíli koukal, počkal, až Schachmann sjede nastupujícího Izagira, pak se tak nějak potloukal chvíli tou skupinou, zkusil navýšit tempo a ani si k tomu nevybrali ty nejvhodnější pasáže, protože ty nástupy jak přišly už docela na rovině, což pro Schachmanna nebyl takový problém, než kdyby to bylo v nějakých těch prudších pasážích, těch výjezdů. Astana to takticky nezvládla, bohužel celý ten závod a nakonec si to možná stalo vítězství, i když Schachmann také ukazoval skvělé nohy, s Rogličem tam zůstával vlastně jako jediný, často končil hned za ním v tom pořadí, takže těžko říct, nastupovali tam, ale i další závodníci. Zkoušel to Orlen Paré-Pentré, zvedal se tam Sergio Henao nebo Chris Nylands, ale všechno bylo pochytáno a znovu jsme viděli hromadný dojezd v Le Vans. A ten dojezd byl hodně důležitý, kdo vyjde jako první do té cílové rovinky, protože nebyla příliš dlouhá a byla tam po takové technické pasáži a nejlepší pozici tam dokázal získat Magnus Cort Nielsen, takže jezdec týmu AF Education First, AF Education Nippo, tak měl výbornou pozici a jako první měl do té cílové rovinky, jenomže za sebou měl papírově asi rychlejšího závodníka a to byl Christoph Laporte, který
když má den, tak se dokáže rovnat i normálně v klasických hromadných dojezdech těm nejlepším sprinterům, ale Laporte, nevím, co se tam stalo, Laporte dlouho váhal, vlastně čekal až do poslední chvíli na ten, než začne on spurtovat, pak začal spurtovat a na něm byl cíl, takže už to nestihl a Nilsson byl, nebo Magnus Scott byl v cíli a vyhrál etapu, takže nevím, jestli úplně prováhané od Chrisa Laporta, nebo tam už zkrátka nebyl prostor po té, co měl tu horší pozici v závěru, ale myslím, že z toho mohl vytěžit víc a on jakoby nejrychlejší závodník z té skupiny mohl tu etapu vyhrát. Za mě určitě spíše ta prováhaná šance, protože Laporte tam měl skvělou pozici, Kort mu to mohl výborně rozjet, ale jak říkáš, tak Christoph Laporte prostě vyrazil příliš pozdě a nesedlo mu to, nestačil Korta přeskočit. Kdyby začal o 10 metrů dřív spurtovat, tak to stihne, nebo je to minimálně velmi těsný dojezd, ale nestalo se tak a Christoph Laporte skončil druhý, prováhal tu šanci, ale i tak Christoph Laporte si určitě zaslouží pochvalu od nás, protože celý ten závod objel parádně, byl vidět, dojížděl v těch koncových těch etapách, i v těch hromadných dojezdech, byl v nejlepších desítkách, vzal skvěle tu časovku a určitě skvělý, dokazuje to i to, že celkově třetí skončil v bodovací soutěži, takže podle mě Christoph Laporte si zaslouží pochvalu. Každopádně, jak si říkal, vyhrál Magnus Kort, Laporte byl druhý, třetí skončil Pierre Latour, který ještě virtuálně bojoval s Primožem Rogličem o 15. místo, ale o sekundu mu to nestačilo, jenom pro doplnění. Čtvrtý finišoval Dylan Teuns, pátý byl Warren Barguil, který ale předtím byl v úniku, takže také velmi pěkný výkon Francouze. A celkem pořadí tedy nakonec žádná změna, nebo jedna velká změna, Primož Roglič vypadl, stejně tak Steven Kruijswijk, ale jinak ti jezdci, žádný tam nezískal nějaký náskok na své soupeře, takže Max Schachmann obhájil to vítězství o 19 vteřin před Alexandrem Vlasovem, Jon Izagir skončil třetí se ztrátou 23 vteřin, Lukas Hamilton, velmi pěkný, nenápadný výkon, čtvrté místo 41 vteřin ztráty, pátý Tyš Benot 42 vteřin ztráty, šestý Guillaume Martin, sedmý Jack Hake, osmý Mato Jorgensen, velmi pěkný výkon od mladého Američana, devátý další mladí Orlen Paré Pentré, a desítku uzavřel další mladý závodník a hrdina té sedmé etapy Gino Mäder, těsně za ním Harm van Hoek, další mladík, pak Ben O'Connor, Dylan van Baarle, Warren Barguil a nejlepší patnáctku uzavřel Primož Roglič se ztrátou 2 minuty 16 na vítězného šachmana nakonec. Roglič v tom cíli měl ztrátu přes 3 minuty, nedokázal to bohužel pro něj limitovat, nenašel tam vlastně od nikoho spolupráci, ani nehledal, protože všem ujížděl, ale ten peloton byl prostě silnější, navíc Roglič byl hodně potřený, takže se nedá, asi není čemu divit, že tu ztrátu už pak jenom limitoval. On se pak cíl musel, což nevím, jestli pro něj byla úplně příjemná zkušenost, protože on vyhrál bodovací soutěž a vlastně poté, co byl zklamaný z té prohry v tom celkovém pořadí, tak by asi nejradši zalezl někam do týmového autobusu a byl chvíli sám se sebou, ale on musel ještě na pódium si vyzvednout ten zelený dres, takže samozřejmě musel, tak jako měla by to být příjemná povinnost a nevím, jestli úplně v tuhle situaci byla příjemná povinnost, takže Primož Roglič vyhrál bodovací soutěž, vrchářskou soutěž vyhrál Anthony Perez, nejlepším mladíkem se stal Alexander Vlasov a nejlepším týmem byla Astana. To jsme tady shrnuli celkové pořadí a všechny soutěže, ale ještě bychom se zastavili u nějakých jmen, která nás zklamala, která nás překvapila, komu se dařilo, komu se nedařilo. Takže nejprve k tomu pozitivnímu, který jménem se dařilo a který nás překvapili. Takže na prvním místě to je to Lukas Hamilton, který si dojel pro čtvrté místo v celkovém pořadí, jezdí týmu Bike Exchange, který ztratil v celkovém pořadí pouze 41 sekund na vítězného Maxe Schachmanna a je to závodník, kterému je teprve 25 let. Má sice nějaké triumfy, před 2 lety vyhrál závod Coppeo i Bartaliho, v roce 2019 byl rovněž druhý na Czech Cycling Tour, takže ho znám i z českých silnicích, etapa na terénu Adriatico z Loňska, ale v tom celkem pořadí zatím na těch týdenních závodech největších asi spíše strádal a dneska nebo letos nám ukázal, že je velice naděje budoucích let a čtvrté místo celkem pořadí mu určitě dává nám nějaké indice, že by do budoucích let mohl být velice úspěšným závodníkem. Je to tak, vlastně Lukas Hamilton by měl být jednou z těch australských budoucích nadějí na celková pořadí na velkých závodech.
a postupně se do té pozice dostává tým Bike Exchange, na ně netlačí a nechává ho vychovávat, takže Lukas Hamilton určitě příjemné překvapení v tomto závodě, nebyl zmiňovaný mezi těmi velkými favority před závodem, takže když proskočil na čtvrté místo, velmi pěkný výsledek. Pak tu máme další jméno a to je Matteo Jorgensen, závodník z USA, ale závodí za Movistar, takže taková neúplně obvyklá kombinace. Ale Matteo Jorgensen skončil osmý celkem pořadí, teprve 21letý závodník, a co mě se na něm líbilo na tom závodě, že on byl vidět prakticky každý den. On dojížděl v první 15 ve sprintech, nebo v první 20 ve sprintech. Byl tam i v těch horských etapách, takže možná ne úplně v popředí kamer, ale každý den tam byl a každý den bojoval alespoň nějaký solidní výsledek a nakonec vybojoval osmé místo, což je určitě pozitivní. Na to, že mu 21 let, tak ztratil pouze minutu 29 sekund, takže nebyl tak daleko od vítězného šachmana. A Jorgensen i zatím té letošní sezóně nám ukazuje, že má formu dobrou. Je to tak vlastně, co Matteo Jorgensen, nejhorší výsledek na Paříž-Nice, 23. místo v té časovce, ale jinak v těch spurtech dojížděl v druhé desítce, v horách dojížděl velmi dobře a podle mě zasloužené osmé místo letos, jak říkal, by to ukazuje dobré nohy a ukazuje to, že umí být rychlý v závěrech a umí to i v horách. Takže Matteo Jorgensen určitě jezdec, kterého se vyplatí sledovat. Další příjemné překvapení je Orlen Paré Pentré, který taktéž tu letošní sezonu má fantastickou a na Paříž-Nice skončil 9. se ztrátou minuty a 31 vteřin. Takový další z těch univerzálů, který umí být rychlý v závěru, ale umí to i v horách. Pane Pentre, my jsme zmiňovali i ve videu o těch jezdcích, které se vyplatí letos sledovat, protože on už má za sebou i letos úspěchy, má vítězství na klasika Marseillaise a i v těch dalších francouzských závodech dojížděl v první desítce, takže Orlen Paré Pentré potvrzuje, že má dobré nohy také z kraje sezóny, ale jsou tu i další jména, která se určitě vyplatí, vyzvihnout. Nesmíme zapomenout na Štefana Bisegra, to jeho vítězství v časovce, ale už jsme o něm mluvili, protože že asi to je, ačkoliv byl tady druhý za Filipem Ganou na UAE Tour na včasovce, tak to bylo překvapení tady to jeho vítězství na Paříž-Nice a ukazuje nám, že v příštích letech by mohl být jeden z těchto časovkářů, jako protože zatím co časovka, tak nějaký solidní výsledek letos. Je to tak a určitě, ale bych zmínil i dalšího Švýcara Gino Medra, který nakonec po té smůle nebo po té, co ho Primož Roglič porazil v té sedmé etapě, tak nakonec bere 10. místo celkem pořadí z týmu Bahrain Victorious, nakonec skončil, byl vlastně druhý nejlepší za Jackem Haigem a Jack Haig vlastně byl prakticky celý závod neviditelný, jsem skoro nevěděl, že Jack Haig jede, ale Gino Medr velmi pěkný výkon, jenom z dalších těch men, která se vyplatí vyzdvihnout. Určitě pochvalu by si mohl zasloužit i Mats Pedersen, který v těch prvních etapách se dostával do těch sportů velmi dobře, samozřejmě Casebol a tým DSM, vítězná etapa, vyzdvihnout práci Sama Beneta i Primož Roglič, vítězství ve třech etapách, určitě skvělý výkon, takže těch men se dá najít víc, ale ještě bych měl Michael Matthewsen, se mi líbil na letošním závodě, že i v těch hromadných dojezdech, i v těch kopcovitých závěrech jsem držel, takže pro mě skvělý výkon, jsou to jenom dvě třetí místa na něj ve finále, ale chvíli vezl i ten dres pro lídra závodu, takže to je další jméno, které se zajalo dobře ten závod. Je to tak, ale teď bych se podíval na pár men, která naopak spíše zklamala, nenaplnila naše očekávání. Určitě David Gody, kterého ale potkala i smůla, měl četné defekty a pády a nakonec nedojel, tak ale byl pasován na jednoho z největších favoritů před tím závodem. Takže David Gody určitě nejen svou vinou, ale prostě nebyl takovým Davidem Godym, jakého bychom od něj čekali. Vzhledem tomu, že má letos vést tým FDJ na Tour de France, tak asi bude se muset vylepšit. Každopádně ten pád to určitě ovlivnil. A uvidíme, jak se nám bude ukazovat i v dalších závodech. Ale pro mě další zklamání. Astana, sice závodník, sice má druhého a třetího jezdce celkem pořadí, ale mě zklamalo to, že vlastně připadalo, že s tím druhým a třetím místem byli smíření a ani si nepokoušeli, jak na Primože Rogliče, poté na Maxe Šechmana nějak ten závod zvrátit a byli spokojeni s tím výsledkem, jaký jsou, mi připadalo.
Bylo to tak, už jsme o tom mluvili, takové nemastné, neslané útoky od Astany, bohužel mohli ten závod zdramatizovat daleko víc, kapacitu na to měli, ten tým byl hodně silný, Luilon Sanchez se tam často prezentoval velmi skvěle, byl vidět Omar Fraile, ale je pravda, že Astana ten závod dokončila jenom v 5 lidech, takže tam na to neměli úplně i kapacitu, ale souhlasím s tebou, mohli ten závod zdramatizovat daleko více. A pak máme zklamání samozřejmě hodně sprinterů, kteří se do těch dojezdů skoro nezapojovali, tak musíme zmínit Arnaud Demara, který byl sice v první etapě druhý, ale pak už nic moc. Pascal Ackermann, který měl několikrát dobrou pozici v záběru a nikdy nedokázal využít. Giacomo Nizzolo také určitě jsme ani nevěděli, že jede v těch sprintech, na to, že jsme o něj, by to mohlo být takový černý kůň v těch sprintech, tak jsme o něm vůbec nevěděli. Takže jsme měli sama Beneta a Kese Bola, jako dobrý, jako ty vítěze těch etap sprinterských, ale ti ostatní se nějak výrazně neprezentovali. Podobně třeba mě napadá Jasper Philipsen, který jednou byl čtvrtý, ale pak už také spíše paběrkoval. A těch men by se dalo najít daleko víc, ale já bych ještě zmínil Jay Hindleyho, který právě během závodu Paříž-Nice pronesl, že chce potvrdit to, že je jedním z nejlepších vrchařů planety po loňském Giro. Pracoval tam pro týče Benota, ale úplně mě neoslnil ten jeho výkon na Paříž-Nice. No, takový hodně nevýrazný výkon. Další závodník, který bychom možná, kdybychom se hodně nesoustředili, tak ani nevíme, že jede. Ale Jay Hindley jako přece jenom loni na Giro překvapil, je to pro něj první závod takhle a jela se na týše Bernota. Uvidíme, co nám předvede letos na těch Grand Tour, především se na něj zvědaví, jestli dokáže obhájit ty pozice z loňska. Já bych měl ještě, nevím, jestli to můžu říkat zklamání, protože jako velcí favorité zde přijeli tým, dva lídry týmu Ineos, Cheport a Tao Hart, ale oba vypadly kvůli pádu, takže spíše než zklamání závodu bych označil tým Ineos jako asi smoláře závodu, protože vlastně během prvních tří etap přišli o oba lídry. Nakonec si ale skvěle zastoupil Dylan van Baarle, který skončil 13. minuta 49, velmi pěkný výkon, ale když si nakousl Ineos, pro mě jedno velké zklamání, Laurens de Plus, který určitě se od něj i Ineos od něj asi čekal víc, ale Laurens de Plus tam spíše, ne, že trpěl, ale byl nevýrazný a nepotkal se s formou úplně, odpadal velmi brzy a nějakou podporu tam svému týmu nedával, mě přišlo. Ty poslední dvě etapy se naskočily do denního úniku ve snaze vyhrát etapu, ale většinou odpadal jako mezi těma prvníma, takže na to, že to má být jedna z těch top vrchařských posil a pro mě to byl před sezónou jeden z hlavních takový černý kůň na ardenské klasiky, protože tam by měl být vést tým Ineos, tak teďka se už tím nejsem tak jistý, ale uvidíme, do ardeckých klasik ještě zbývá nějaký měsíc, měsíc a půl, takže ještě je času dost, ale určitě nepotvrdil při svém debutu Laurens de Plus. Tak a teď nějaký tvůj celkový dojem ze závodu Paříž-Nice? No tak když jsme, my jsme tady dělali preview, tak jsme zmínili ty ročníky 2016, 2017, 2018, kdy v poslední etapě se rozhodoval o sekundách. Útočil se na těch nejtěžších stoupáních dole většinou tak 2-3 lidi pospolu po hodně, hodně četných nástupech, ale letos jsme to neviděli nic z toho. Jako, že by vyhrál ten závodník suverénně, což by byl Primož Roglič, kdyby asi nespadl, tak to samozřejmě nemůžu mu zazdívat, ale spíše těm jeho rivalům, že se nějak nepokusil testovat. Primož Roglič nastoupil jednou a tomu na to v té třetí etapě a tomu stačilo. Pak mu i na královské etapě se vlastně rozhodoval ve sprintu větší skupiny, tak to je to mě asi největší zklamání. Ale celkově Paříž-Nice letos v té konkurenci Tirreno Adriatico, které budeme rozebírat, zatím ještě není u konce, tak Tirreno Adriatico, co se týče zajímavosti závodu, docela jednoznačně vítězí letos. Je to tak, protože no, nebudeme přibíhat, ale prostě to, co jsme viděli třeba v páté etapě nebo i v té čtvrté na Prati di Tivo, tak to byly naprosto fenomenální výkony, ale k tomu se dostaneme asi v úterý, možná ve středu uvidíme, jak to budeme stíhat v rozboru, ale jak říkáš, Paříž-Nice zažila určitě lepší ročníky a je tady ten samý problém, co byl na Vueltě, co byl na Tour, Rogličovi soupeři ho netestují a přitom můj osobní názor je, že když Primože Rogliče dostanete pod tlak, tak úplně s ním neumí nakládat, na mě působí, že i ten tým, že tam brzo zůstane třeba sám nebo se ho pokusit očesat a Roglič pak třeba se udrží, ale minimálně to na něj vyvine tlak, což se ani tady na Paříž-Nice nedělo vlastně až v té poslední etapě a
Souhlasím s tebou, byly tady i lepší ročníky, ale Primož Roglič podle mě si to vítězství asi zasloužil, protože byl dominantní a ti soupeři na něj nic moc nevymysleli. Takže to je tak od nás asi vše, hodně detailní rozbor Paříž-Nice, probrali jsme všechno, takže já vám děkuji za pozornost, vidíme se někdy příště, no příště už jsme říkali po Tyrenu Adriatiku, tam určitě bude na co rozebírat také, protože ty výkony těch jezdců naprosto fenomenální. A takže uvidíme, buď v úterý nebo ve středu po Tyrenu se uslyšíme a doplním znovu, jenom pokud se vám naše tvorba líbí, dejte nám odběr, like, nás to určitě potěší, motivuje nás to, všechny důležité odkazy, jak na sociální sítě, tak na streamovací platformy budou pod videem a mějte se hezky a brzy zase naslyšenou. Já ještě doplním, že kromě videa z Tyrenu Adriatico pravděpodobně uděláme i představení prvního monumentu sezóny Milan-Sanremo, na který se já teda hodně těším. A no, takže takhle se asi rozloučíme taky. Budu se na vás těšit zase u příštího videa a naschledanou.